Jeden předpis z Musashiho knihy na straně 119. Prostě začal tam řvát tu pozornost do hara, do břicha. Ve chvílích plného nasazení veškerá bolest prostě mizí. Tělo skály znamená co? Tělo skály, jeden předpis z Musashiho knihy na straně 119. A tenhle ten předpis vystihuje vlastně celé to učení, jak Musashiho knihy, tak pojednání o tom životě prostě. Učení se tomu životu. Je to předpis o velké, silné a nepohnuté mysli. O tom, že člověk ovládl svou mysl, ví, kde je, ví, jak ji uchopit, ví o ní a drží ji pevně, s ní třímá prostě a drží ji prázdnou za všech okolností. Stojí s nohama klidnýma, s hlavou klidnou, i kdyby nebe padalo a země se otřásala. Za všech okolností. Tam se mě to připomnělo nejvíc, jak vlastně ten Fialka tam začal na té chodbě křičet prostě a dodávat si tu odvahu, nebo já nevím, zastrašovat prostě. Prostě začal tam řvát a já prostě jsem to slyšel a viděl jsem, že už se chystá na chodbě a to, tak prostě já říkal jsem, tyjo, pane bože, no prostě, jo, v té chvíli je prostě člověk takový jako, má tendenci být takový jako slabší a na všechno reagovat hnedka. A já jsem na to reagoval jako, že tyjo, že to je asi silný soupeř prostě, takže je takový tvrdý prostě za všech okolností a prostě vznikl ve mně, rozhodilo to mou mysl prostě, z ničeho nic prostě na mě zapůsobilo a otřásl se mnou, že jsem prostě ty vole, jo, a začal jsem si být nejistý, no a pak prostě tak jsem to zkoumal, jak na to, prostě jak z toho ven, tady z tohohle stavu, prostě nikomu jsem to neříkal a to. Já říkám, a pak mě vyběhl ten předpis prostě tělo skály, nehnutá prostě, nehybná mysl, tak prostě jsem to zastavil, to přemýšlení o tom, jeho křičení o všem, usadil jsem to emočně, úplně na nulu prostě všechno a jenom tady a teď. A prostě a držel jsem si prostě v sobě ten svůj oheň, nic víc. No a pomohlo mi to prostě do toho zápasu prostě v klidu tam nakráčet, prostě bejt, furt si držet, musel jsem teda se držet jakoby v té strašné síle a nabuzenosti jakoby, abych si to vůbec nepřipouštěl, protože tu mysl jsem jako neměl ještě zdaleka tak ovládnutou, jo, a tak jsem prostě mě skákala, tak jsem prostě držel furt tu odvahu, ten oheň. No a s tím jsem potom šel do toho zápasu, prostě s maximálním ohněm a tam jsem udělal všechno pro to, abych prostě zase zvítězil a myslím, že jsem mu tam prokopl koleno nebo něco takového. Tak potom už nepokračoval po prvním kole. Disciplína je cesta. Je to, když něčeho chce člověk dosáhnout a nemá tu mysl plně ovládnutou, tak prostě nad sebou musí držet ten bič, to je podoba té disciplíny prostě. Že se mu nechce, ale ví, že musí, tak se k tomu přinutí prostě násilím. Jo, že prostě a jde a prostě řekne si v té mysli prostě, že musí prostě a musí tu mysl přemlouvat jakoby. Nedokáže ji ještě uvolnit tak, že je prázdná a že ta mysl ještě vzdoruje prostě. Nedokáže ji rozpustit a jenom prostě třeba už jenom čelit třeba tomu, že má tělo unavený, ale ví prostě, že to jde dělat, tak tady tyhle ty věci účelně ignoruje tu mysl, prostě nechá ji rozpustit. To je, když už to člověk zvládne, ale ta disciplína je prostě nutný bič prostě pro tu mysl, která ještě není ovládnutá. Co bys doporučil lidem, aby si uměli vychutnat přítomný okamžik? Jak si vychutnat přítomný okamžik? No procíťovat vlastní tělo. Procíťovat maximálně vlastní tělo, nebýt v mysli. Nesoustředovat se prostě do toho malého nástroje, co máme v hlavě, do té databáze těch věcí všech, co máme v hlavě, ale soustředit jí prostě všude okolo. Do všech dát prostě pozornost
což je naše největší schopnost, nejsilnější, možnost přesouvat tu pozornost do mysli, do těla a přesunout tu pozornost do hara, do břicha, do našich smyslů, do očí, uší. Prostě být jako novorozeně, prostě, který objevuje, rozšíří si ten obzor prostě úplně maximálně, vnímá ten prostor, vnímá ty věci v tom prostoru, ale nepopisuje je. Jo, jenom je prostě vnímá a barvy, zvuky, jo, vzduch, prostě být tady a teď, úplně zakotvený, vnímat tu zem pod sebou, nebe nad sebou. Byly slabší okamžiky, kdy jsem prostě neměl chuť a nevěděl jsem, proč to dělám, že jsem neměl důvod ani a prostě neviděl jsem tu cestu úplně zřetelně, ale jeden z nejšího předpisu, který mě prostě v té době držel, tak bylo prostě nikdy neopouštěj cestu válečníka. Jo, a prostě držet se toho prostě ty jedné věci prostě a prohlubovat ji. Prohlubovat ji, protože s tím rosteme i my sami, no prostě. Jaký máš vztah s trenérama? Dříve to byli pro mě prostě trenéři, od kterých jsem poslouchal prostě ty příkazy a tady ty věci. Vždycky jsem tak nějak měl svou hlavu, ale hodně jsem ty trenéry prostě poslouchal na svou, aniž bych prostě sám rozebíral, co znamená. Ale teď už prostě, už sám sobě jsem trenérem, protože už sám zkoumám ty věci, jak na ty věci, tak teď už jsou prostě ty trenéři takovými dobří přátelé a takový rádci, prostě takový kamarádi rádci, prostě, kteří prostě ten boj, už mě znají hlavně, znají mě, takže ví, s jakým přístupem asi do toho boje jdu, jak asi vidím toho soupeře, protože se furt s nima sdílím s nima ty pohledy na ten zápas, takže oni potom dokážou dobře vyhodnocovat tady ty věci a radit mi zase v jejich jazyku prostě co a jak prostě zlepšit, jakou strategii udělat, jak se dostat z nějaký situace, nebo jak na nějakého člověka zase prostě tu nejlepší medicínu, tu nejlepší strategii, no. A s dobrými přáteli jsou. Bolest, co to pro tebe znamená? Teď už jestli jako fyzická nebo Je to jenom signál něčeho. Je to jenom signál něčeho a podle toho já rozeznávám jenom, jaký signál to je. Jestli je to signál toho, že už je něco špatně, nebo signál jenom, že je něčeho nedostatek třeba. Nedostatek vzduchu v těle, nebo prostě něco bolí, je to jenom nějaký signál pro mě a já ho můžu, buď se podívám, co znamená a budu se tomu věnovat, a nebo se mi zjeví prostě a já ho prohlídnu a už ho dobře znám, tady tenhle ten stav, té bolesti, tak mu prostě nevěnuju pozornost, protože vím, že je to jenom rozptýlení prostě od té pravé cesty přítomného okamžiku. Ve chvílích plného nasazení veškerá bolest prostě mizí. Mizí absolutně strach, mizí absolutně bolest. Já se stávám tou bolestí, já se stávám tím strachem a už konám v zájmu i těch věcí. Že už tyhle ty věci jsou mými pomocníky a už jenom tak nějak jenom říkají, že jsou tady a už jenom ukazují třeba, že je třeba dotankovat trochu vzduchu navíc nebo zregenerovat navíc. Jo? Jsou to ukazatele prostě. Když to člověk nebude hodnotit emočně a nebude tomu dávat příliš velkou váhu, tak mu prostě tady ty věci budou ukazovat, tohle máš přetížený, měl by si dát volno. Tohle teď potřebuješ nabrat víc vzduchu prostě, tady to potřebuješ rozmasírovat, nebo zaměřit do toho pozornost, aby se to uvolnilo, tenhle ten sval, tady tenhle ten spasmus, prostě něco, cokoliv. A to jsou prostě signály těla, ve kterým žijeme, ve kterým jsme a kterým je třeba porozumět. A když je člověk porozumí, nebude je hodnotit jako dobré, špatné, ale prostě, že tam jsou a něco znamenají, a tak s nima jenom bude nakládat. Nic víc, nic míň. Počkat. Davej!